Čau, vás vítám u našeho dalšího dílu našeho Dejde, to je nějaký jednější díl, tak se někde chtěli a... Chtěl bych se, kdybych se dostal do Sabiny. Jdem spolu tady do toho, do... Nevím, když si to je na prd. Tak jo. Zavolat asi toho nám. Nechci to dobíjí, nebo zvládat dobíjí. Pěkný rány. Tak já chodí z rány, prosím. Nechci mi dojít na polnou rány, podle mě. Když mi se tak úplně se nic rejde. Hele, to je tak zase nic dragonová, ale kdyby mi se nic tady nechce. Jo, bandáže, já to tím. Super. Já jsem dělal tak 10, možná 4 hodiny. Pak, když já tam se přehání, to už mě to asi mi vyvíjí, podle mě. Jen tak odhadem. Takže běžím dobře. No tak když to vidím, to vidím, tak to vidím. Ty si běžíme drží. Tak si běžíme se hodně. Tam je to, že už má hlinu pěkně, takže bych se podal na nějaký dokud hlinu. Zase nevíme kolik. Půl sedmé. Když jsem vyběl ze školy a už to bylo zapsý. No hrát se mi nechtělo. Na akce. Další posed. Půl nezlý. To máš tebe ještě fixný díl, já mě to bohne nic přijde. Dalším díle bych se mi takovou dostal dobrý věcí. Nebudu vidět, na co půjde, dneska budu tačit, dneska budu hrát tak hodinu, dvě hodiny maximálně. Co budu pak něco natáčet, tak to nevím. Kruáci, pomoc! Jdu mě asi hnout, kolej. Já to s ním. Ach jo. Vypadá to marně. Marná snaha. Dobře, že tam jsem to neznám. Dobře. Nějaký. Tady. Už jsem chtěl ten díl jenom tady v tomhle tím městečku a... No, teďka se omlouvám, že já jsem teďka si lidi nenatáčel. Natáčel jsem, ne, jako...
onda prova che bisogna farcela. Se non dovete vedere. Když natáčím provize, jinak není nic moc, stejně jako vždycky. Činu to, stihl jsem to. Kola. Nadrženo. Činu zavřeno, ten stejně není. Asi znám odpověď, ale nemůžu to říkat na vás. Aspoň nějaká akurát. No, to už je lepší. No, ani nevím. Makaro. Makaro. Nechci. Fafou. Dobra, to jest kropki, nie wiem, na to nie dostanę. To jest pełno wieczy. Ja już wiem. Czym to czeka? Ale jeszcze jest na planowanie, nie? Jeda. Jo, to fakt prší, to je nepříjemný. Co děláme? To... Já se nevím, kde mám proběhnout. Ingerva, Ingerva, Ingerva. Elis, tak. Ne, no, to je pěkný. Tak, no, bude to všechno. Kdy vezmu, kdy nám to chce to prostě. To není opravdu problém. Takže jen pár, to by nebyl bambaštní zásobí. Mm.
वो अब क्योंकि हाँ ठीक है। Se meu canal Rodrigo está mexendo só no meu valor. Eu tenho como ficar entrando nesse buraco aqui. Eu não gasto muito também me dá. Eu sempre me deixo na remota do buraco aqui. Já vou comprar em brilho. A gente vai fazer o abissamento de turismo como da minha cor de vaga, ou minha botão de ficar, né? Nevykáže jako kok na tomhle tomu jsou zbraní, jakože aby ho nezabil rovnou. Takže asi potom to někoho trefí a potom si rozhodnu, když se zabiju nebo ne. Když mi přiběhl, pojeda chvíde. Zabandážoval bych ho. A potom, jestli by neposlouchal, tak bych udělal bum. Jo, udělal jsem novou stránku Body Channel, nebo stránku novou skupinu na tým, nebo ne, novou skupinu novou skupinu na tým. Hele, novou skupinu na sakra, na Facebooku Body Channel. Můžete řeknit, jestli to musí nějakou změnu. Můžete mi potom napsat do toho, do té blbosti. Návrh na intro na DayZ. Hele, nic jsem tam viděl. Výpět. Žádný návrh na to mám udělat intro na DayZ. Na DayZ. Nějaký epický záběry ze hry, nebo já fakt nevím právě. Já ani nevím, kde jsem. Na BF-u mám nějak udělaný intro. Ale nemocnice. A kostelík. Tam je svou pohledu skutečně to konce město. Já pokud už se to vypnem. Les. Jo, no prostě hrám lidi na hru. Nebo lidi mám jako kamarádi s někým, ale jako ale teďka jsem teďka to opět chci tak na friendly. Po ty gastarty. Mě to přestalo bavit, jak jsem to někoho zabíjel. Kdyby něco, tak si už nepřipem.
Aí, tchau. Bylo to nosím ještě takový kladší díl s základní výbavou. Teď je asi budou taková taky kratší, bylo mi tak 20 minut a ne hodinu, protože se potom na to nevím, že to dělat do konce. Je 20 minut, to se dá ještě vydržet. Ale ta hodina, fakt ne. Takže... ještě omrknem... ten kostelíček a to bude asi od dneska všechno. Protože testovat jsem tady ještě na tom dílu fakt nechce. Jo no, tak já jsem úplně ticho. Jo, takže mám, pojďte si vyšel na moje nové stránky na Facebooku, nebo skupinu. Dejte like samozřejmě. Lajkujte tomu to video, okomentujte to, jaký bude tato intro. A budu rád za každou blbůzku. Jo no, teďka budu dělat taky ty díly speciálně, a ne, že prostě v jednom díle mám dobu, v jednom díle začínám a potom o dva dny později, když jsem nahrál 20 hodin hry, takže budu prostě najednou posypat výbavu. Je to o ničem. Já to budu natáčet, já jsem to prostě našel ty věci, nebo budu se zkoušet to natáčet, ty vole. No už jsem prostě umřel. Myslím, že to je do dnešního dílu asi všechno. Dílo se schvák, vám ručí, loučí Buddhist Channel. Nic, takže tohle je všechno z dnešního dílu z celou reminiscence DayZ Pavia na verze 1.7 něco, na komandu prostě, reminiscence a je to. Nic, takže čau.